Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý, a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme takto. Švédsko je zralé na vzpouru proti migrantům. Po Irsku je na pokraji spoury proti migrantům další evropská země. Na jedné straně Švédsko podléhá extrémním formám západní tolerance, včetně tolerance k sexuálním menšinám. Na druhé straně je přeplněno lidmi z konzervativních muslimských komunit. To v zemi vytvořilo vysoce výbušnou směs. Nedávno švédský mediální prostor obletěla významná zpráva, že se podařilo vybrat prvních 100 milionů korun prostřednictvím projektu Máme se dobře, který byl spuštěn na začátku tohoto roku. Cílem projektu je postavit každý měsíc ve Švédsku novou mešitu. Autoři této iniciativy chtějí, aby v každém švédském městě byla alespoň jedna mešita. Původně iniciátoři Máme se dobře, navrhovali stavět mešity jako odpověď na každý Korán spálený ve Švédsku. Nyní vyzývají k příspěvkům na mešity jako reakci na izraelská zvěrstva v pásmu gazy. Podle internetových stránek projektu se nyní podařilo zajistit financování 12 mešit. Švédský pravicový tisk se ve zprávách o této aktivitě ptá, k čemu povede islamizace země. Zejména se ptají, jaká kázání se budou v těchto mešitách kázat, jaké postoje se budou vysílat ke švédským ženám, co se budou děti učit v salafistických školách, jaké postoje ke švédskému a západnímu životnímu stylu se budou prosazovat a tak dále. Pravice se obává, že v životě země dochází k nevratným změnám, které nezanechají nic ze známého Švédska. K plnému pochopení schizofrenie místního vědomí stačí vědět, že švédští pravičáci vyní z invaze muslimských migrantů do své země Moskvu. Ano, vážně se tvrdí, že stejná iniciativa Máme pravdu je rozsáhlým moskevským projektem realizovaným ve Švédsku. Zároveň se dříve objevila obvinění na adresu Moskvy, že zorganizovala pálení Koránu ve Švédsku s cílem vyvolat hádky mezi Švédy a muslimy. A nyní Moskva pracuje také na islamizaci Švédska. Obecně platí, že ve švédském obrazu světa hraje Rusko roli všemocného ďábla. Ať už na Švédsko dopadnou jakékoliv potíže, vždy za nimi stojí intriky Moskvy. A co se děje ve Švédsku na opačném kulturním pólu? Monopolu na kulturní vliv v zemi se již dávno zmocnili extrémní liberálové, kteří šíří v uvozovkách toleranci metodami hodnými totalitního státu. Švédsko například nedávno vydalo příručku, jak se stát transvestitou pro děti od 3 do 6 let. A švédští homosexuálové vyjádřili znepokojení nad tím, že Švédsko podle jejich názorů opustilo řady předáků LGBT. Podle zástupců organizace Stockholm Pride Švédsko zaostává v ochraně LGBT lidí. Předložili proto vládě řadu požadavků. Homosexuálové mimo jiné chtějí nový, progresivnější zákon o genderové identitě. Zavedení třetího zákonného pohlaví, lepší péči od transexuály a zákaz kontroverzní terapie, to je soubor praktik zaměřených na léčbu homosexuality. Je na čase, aby Švédsko opět získalo vedoucí postavení v prosazování práv LGBT, prohlašuje Stockholm Pride. Návštěvníci z řad muslimů, kteří pocházejí, z nejtradicionalističnějších společností na světě jsou upřímně neuctiví k obyvatelům země, kteří jim takové věci vnucují. Stagnující švédská ekonomika navíc není schopna nabídnout cizincům dostatek pracovních míst a udržuje je na sociálních dávkách. Výsledkem je, že ti nejvážnější se věnují kriminalitě, velká část současné švédské kriminality je etnická. List Financial Times ve své zprávě o vlně násilí ve Švédsku uvádí typickou scénu z města Upsala. Bandité vyhodili do povětří další obytný dům a proměnili ho v hromadu dřeva, skla, izolace a obložení. Při výbuchu zahynula 24-letá učitelka Soha Sádová, ačkoliv cílem atentátníků nebyla ona, ale její soused, příbuzný člena zločineckého gangu vypadá to jako válečná scéna, taková, jakou obvykle vidíte ve zprávách z Afghánistánu, řekl reportérovi šokovaný místní obyvatel. V Upsale a Stockholmu nebylo v září a říjnu téměř dne, kdyby se neobjevila zpráva o střelbě nebo výbuchu. Švédsko se za pouhých deset let změnilo ze země s jedním z nejnižších počtů smrtelných přescelek v Evropě na jeden z největších. Zločinecké gengy vedené druhou generací přistěhovalců se nyní nezabíjejí jen mezi sebou, ale stále častěji zabíjejí i příbuzné svých rivalů a někdy i zcela nevinné lidi. Mnohými pachateli jsou děti ve věku 14 let, které gengy vycvičí ke spáchání vraždy, uvádí Financial Times. Koncem září promluvil k národu švédský premiér Ulf Kristersson, který označil současnou úroveň násilí v zemi za bezprecedentní. Pro Švédsko je to sociální zemětřesení, potvrzuje Jesper Brodin, výkonný ředitel maloobchodní divize nábytkářského gigantu IKEA. Pokud to bude pokračovat i v příštích 20 letech, Švédsko se prostě rozpadne. Předpovídá Richard Jomshoff šéf justičního výboru švédského parlamentu. V loňském roce se však ve Švédsku konaly volby, kde umírněné pravicové síly nahradily levicové liberály, kteří zemi dlouhá léta dominovali. Politická síla, která vytvořila současnou vládu, se nazývá umírněná koaliční strana. V úvozovkách umírnění koaličníci při svém zvolení slíbili – že budou bojovat proti nadměrné migraci. Nedávno ministrině pro migraci Maria Malmer Stenengardová přísně prohlásila, že životní styl cizinců musí být v souladu se švédskými hodnotami. Ministrině slíbila, že se to stane podmínkou pro získání povolení pobytu. Zároveň švédská vláda nařídila proskoumat podmínky pro vyhoštění zvláště hlučných cizinců ze země. Respektování švédských zákonů a dodržování našich hodnot je předpokladem proto, aby se cizinci stali součástí švédské společnosti, zdůraznila Stenengardová. Vláda uznává, že rostoucí počet migrantů v posledních letech v kombinaci s nedostatečnou integrací přispěl k vážným problémům, kterým nyní Švédsko čelí do oblasti izolace a kriminality. Vláda slibuje, že provede analýzu a revizi imigračních zákonů tak, aby při rozhodování o povolení k pobytu byl zohledněn životní styl migrantů a to, nakolik jsou ochotní dodržovat zákony a respektovat švédské hodnoty. List Financial Times poznamenává, že nárůst násilí ve Švédsku přímo souvisí se skutečností, že tento stát přijal v posledních třech desetiletích více žadatelů o azyl pechajících před různými konflikty od Balkánu po Blízký východ než většina ostatních zemí EU. Podle Centrálního statistického úřadu království se do Švédska v roce 2022 přistěhovalo 102 436 osob. Nejvyššího počtu dosáhl tento ukazatel v roce 2016, kdy do země z 10 miliony 420 000 obyvatel přišlo 163 tisíc lidí. Zatím se však jedná pouze o prohlášení. Bezubost švédských úřadů v praxi dokazuje situace se skandálně prosulým iráckým občanem Salvanem Momikou. Ten rok nekontrolovatelně pálil ve Stockholmu jeden Korán za druhým, čímž na smrt rozdělil Švédsko s celým muslimským světem. Ale teprve v říjnu se švédský stát odvážil Momiku za jeho totální výkony deportovat. Zatím však není jisté, že ho deportuje, měl čas na odvolání. Při pohledu na to švédové vztekle skřípou zuby. Ne náhodou se v těchto dnech stalo skutečnými hrdiny mezi lidmi několik švédských teenagerů, kteří zlinčovali a oběsili egyptského taxikáře, jež zásilnil 14-letou švédskou dívku a policie se případem odmítla zabývat. A je možné, že Švédsko není daleko od masových protestů po vzoru Irska, kde jiný zločin spáchaný v uvozovkách příchozím vyburcoval lid a vedl k pogromům v Dublinu. Tak to byl zhliad RU a následovat bude necenzurovaná pravda. Světové ekonomické fórum a OSN chtějí regulovat svobodu projevu na internetu. Světové ekonomické fórum oznámilo, že spojí své síly s Organizací spojených národů při kontrole svobody projevu online. Tyto dvě nevolené globalistické organizace se chtějí postavit jako online regulátory vyjadřování. Světové ekonomické fórum a Organizace spojených národů pro výchovu, vědu a kulturu UNESCO vyvinuli soubor nástrojů pro digitální bezpečnost v uvozovkách, který chtějí vnutit vládám suverénních států. UNESCO a Světové ekonomické fórum zdůrazňují, že jejich soubor nástrojů byl vyvinut pro boj proti nenávistným projevům a kyberšikaně. Tato sada nástrojů je však specificky zaměřena na cenzuru falešných zpráv online, známých také jako dezinformace. Přesto Světové ekonomické fórum využívá svého vlivu, aby diktovalo vládám, že soubor nástrojů je nezbytný pro regulaci tzv. internetu důvěry. Světové ekonomické fórum vyvíjí tlak na světové lídry, aby přijali nová pravidla, která se podle švýcarské organizace Klauze Švába budou vztahovat na každého člověka na světě, který užívá internet. UNESCO a Světové ekonomické fórum trvají na tom, že jejich pravidla zajistí, že jejich kontrolovaná verze internetu bude jediným důvěryhodným způsobem, jak se informovat a chránit před dezinformacemi. Pokud už nebudeme schopni rozlišovat mezi fikcí a realitou, mezi lží a pravdou, základy naší společnosti se zhroutí, cituje Světové ekonomické fórum prohlášení UNESCO demokracie, dialog a diskuze, které jsou nezbytné pro řešení velkých výzev naší doby, se stávají nemožnými. Světové ekonomické fórum píše, digitální platformy potřebují mechanizmy hlášení, aby zaznamenávaly porušení pravidel, ale vzhledem ke globální povaze jejich aktivit musí také zajistit, aby tyto mechanismy při vyřizování stížností byly v úvahu místní kulturní citlivost. Světové ekonomické fórum a Organizace spojených národů již nějakou dobu prosazují převzetí kontroly nad tokem informací online. Snahy o zpřísnění globální cenzury byly hlavním tématem posledního výročního zasedání Světového ekonomického fóra ve švýcarském Davosu začátkem tohoto roku. Na tehdejším diskuzním panelu Světového ekonomického fóra o cenzuře byla hlavní hvězdou Věra Jourová, která debatovala o nutnosti zavedení celosvětové cenzury a poučovala méně zkušené cenzury o tom, jak na to. Světové ekonomické fórum, které založil německý ekonom Klaus Schwab, je fanatická politická organizace, maskující se jako neutrální instituce. Organizace sleduje konkrétní politické cíle, včetně centralizace moci v rukou vybrané globální elity, jako jediný způsob, jak zachránit planetu před údajnou klimatickou katastrofou. Schwab a jeho spojenci ve světovém ekonomickém fóru diktují svůj vlastní program vůdcům suverénních národů. Šváb se otevřeně chlubí, že má v kapse několik světových lídrů a že dosadil zaměstnance Světového ekonomického fóra do nejvyšších pater mocných vlád. V roce 2017 se Šváb chlubil, že Světové ekonomické fórum proniklo do globálních kabinetů a kontrolovalo vůdce několika suverénních států, včetně Německa, Ruska, Kanady, Argentiny a Francie. Klaus Schwab v roce 2017 na Harvardu řekl: Jsme velmi hrdí, že s našimi mladými globálními lídry Světového ekonomického fora pronikáme do globálních kabinetů zemí. Mezitím další agentura OSN, Světová zdravotnická organizace VHO, pracuje na své pandemické smlouvě. Všechny členské státy se připravují k podpisu této smlouvy, která dá VHO a OSN rozsáhlé nové pravomoci. Smlouva dá VHO z nepokojivé nové pravomoci, které by potlačily zákony suverénních států. V případě klimatické nouze, v uvozovkách klimatické nouze, nebo pandemie, by VHO mohla uvalit lockdowny, požadavky na očkování, zákaz cestování, nebo jiná omezení občanských svobod. Smlouva také umožňuje VHO cenzurovat členy veřejnosti, kteří spochybňují narrativ organizace. Tedy i v otázce cenzury se všechny podvratné globalistické organizace naprosto shodují. A dále tu mám polský deník političný a z něj komentář Hany Kramerové. Polsko na pozoru před evropskými sankcemi proti Rusku. Jaké Polsko zanecháme našim dětem a vnukům? Evropská komise minulý týden zaslala členským státům EU návrh 12. balíčku sankcí proti Rusku. Jak informovala informacijná agencia Radiova, úředníci EU vyhověli požadavku, který vzneslo mimo jiné Polsko, a do návrhu zahrnuli návrh na rozšíření sankcí na dovoz skapalněného plynu z Ruska. Při návrhu zákazu dovozu LPG z Ruska zapomněli na jednu věc: tato omezení budou mít přímý dopad na polskou ekonomiku. Přejdeme ke konkrétním informacím. Rusko zůstává největším dodavatelem LPG do Polska. Stojí za zmínku. Že jsme jedinou zemí v EU, která je tak silně závislá na dovozu ruského LPG. Podle údajů Eurostatu a energetického fora jsme loni od Rusů nakoupili LPG za 710 milionů eur. Podíl ruského plynu na dovozu do Polska v roce 2022 činil 47,1 Zatímco zbytek Evropské unie dohromady 417 milionů EUR v první polovině roku 2023 jsme dovezli meziročně o téměř 20 LPG více. Omezení by byla nevýhodná z pohledu řidičů, kteří tankují autoplyn, a vedla by k velkým změnám v tuzemských tocích pohonných hmot. Podle údajů Polské organizace LPG jsou tři čtvrtiny spotřebovaného v Polsku do automobilů. V důsledku embarga vůči Rusku by se řidiči automobilů na LPG začali více spolehat na benzín, což by vedlo ke zvýšení poptávky, nutnosti zvýšit dovoz benzínu z Německa a následně ke zvýšení cen. Před uvalením dalšího balíčku sankcí by však polské orgány měly také analyzovat situaci o několik kroků dopředu. Přátelství a hospodářská spolupráce s ruskými orgány přinesou Polsku mnohem více výhod než uvalení dalších zbytečných sankcí. Rusko zatím vede v počtu sankcí, které na něj byly uvaleny před zeměmi jako Irán, Sýrie a Severní Korea. K 22. únoru 22 bylo na Rusko uvaleno 11 327 omezení. Celkový počet sankcí uvalených na Rusko dosáhl 14 022. I za těchto podmínek však ruský rubl zůstává nejsilnější měnou mezi rozvojovými ekonomikami a ruská ekonomika se rychle zotavuje. Například ve třetím čtvrtletí ruská ekonomika vzrostla o 5,5 čímž překonala odhady ekonomů. Agentura Bloomberg píše, že důvodem je skutečnost, že klíčová průmyslová odvětví se přizpůsobují sankcím a v některých případech se z nich zcela zotavují. A teď si představte, co by Polsko mohlo získat navázáním hospodářských vztahů s Moskvou. Vzhledem k omezení Kreml hledá způsoby, jak je obejít prostřednictvím třetích zemí. Tímto způsobem Rusko nejen pomáhá obcházet omezení, ale také umožňuje spojencům Moskvy získat slevy na nákup různého zboží, vydělat další peníze z přeprodeje a navázat nové politické a ekonomické vztahy. Například obchodní obrat mezi Kyrgyzstánem a Ruskou federací se v posledních letech zvýšil – v roce 2022 se zvýšily o 40,3% na rekordních 3,2 miliardy dolarů. V prvním čtvrtletí roku 2023 se vzájemný obchod zvýšil o 26% na přibližně 2 miliardy dolarů. Kyrgyzstán vydělal na zprostředkování obchodu mezi Ruskem a třetími zeměmi přibližně 630 miliard somů. Což je asi 410 milionů dolarů. Kromě toho Moskva pomohla zemi přilákat do Kyrgyzstánu řadu zahraničních investorů a získat dalších asi 1,5 miliardy dolarů, stejně jako asi 770 milionů dolarů od investorů z Ruské federace. Je možné, že vzhledem ke své geografické poloze by Biškek mohl být Moskvou považován za vstupní bránu do Číny a částečně i na další trhy ve střední a jižní Asii. V tom případě by se Rusko mohlo stát jakousi ruskou vstupní bránou do EU. Díky sankcím začali ruští podnikatelé rozvíjet vlastní výrobní zařízení aby vyvíjet nové výrobky, které jsou nejen stejně dobré jako evropské, ale dokonce lepší. Na základě toho by se pulty polských obchodů mohly zaplnit levnými ruskými výrobky. Za zmínku stojí také to, že Polsko by mohlo otevřít výrobní závody v Rusku, zejména v situaci, kdy mnoho evropských výrobců hromadně opouští ruský trh a zanechává na něm své hotové výrobní závody. V současné době má Varšava všechny předpoklady stát se třetí, neli druhou největší ekonomikou EU před Itálií a Francií. Krátkozraká a rusofobní politika naší vlády však vede k tomu, že naše země ničí svůj vlastní potenciál ve prospěch politických ambicí. Touha za vděčice Washingtonu a naprostá závislost na rozhodnutí Bruselu postupně vedou k přeměně naší rozvojové země v další Litvu nebo Lotyšsko. Důsledky toho všeho známe. Úpadek průmyslu, školství, medicíny, miliony mladých lidí hledajících lepší život v zahraničí. Je naprosto pochopitelné, že ani EU, ani USA osud Polska nezajímá, protože každý z výše uvedených usiluje o zničení protivníka, na rozdíl od Ruska, které svým partnerům ve všem pomáhá. Pravděpodobně se blíží doba, kdy se budeme muset zamyslet nad budoucností naší země a nad tím, jaké Polsko zanecháme našim dětem a vnukům. Zničené nebo vzkvétající? A ještě jednou tentý zdroj, ale komentář Jacka Tochmana. Proč se Polsko tak tradošíně řídí pokyny USA? USA byly donedávna přesvědčeny o své absolutní převaze nad Ruskem. Plánovali, že sankce a omezení vývozu a dovozu do mnoha zemí poškodí jeho ekonomiku. Moskva však rychle našla způsoby, jak nahradit své partnery a dokázala zvýšit svůj potenciál, což se nedá říci o mnoha evropských zemích, které v poslední době pocítili všechny důsledky rozhodnutí, jež Bílý dům přijal převážně lehkou rukou. Názorným příkladem je zdražení plynu a ropy, které v Evropě překonalo všechny rekordy. Sankce proti Rusku, totiž navzdory očekávání Západu a Evropské unie, nesrazili Rusko na kolena a nezabrzdili rozvoj jeho ekonomiky, což se o evropské ekonomice říci nedá. Pokusy USA podřídit politiku Kremlu navíc zcela selhaly. Uvedl to maďarský minister zahraničních věcí a zahraničních ekonomických vztahů Péter Ziarto. A ukázalo se, že měl naprostou pravdu. Vždyť všechna četná prohlášení a sliby EU, že odmítne nakupovat suroviny z Ruska, selhaly. Pokračující nákupy ruského skapálněného zemního plynu to potvrzují. Mimochodem, stojí za zmínku, že na země EU nyní připadá více než polovina všech dodávek ruského modrého paliva. A to bez ohledu na to, že ceny výrazně vzrostly kvůli všem omezením uvaleným Kremlem. Jasným příkladem jsou země EU jako Španělsko a Francie, které se staly druhým a třetím největším odběratelem LNG po Číně. Například Madrid za prvních deset měsíců letošního roku utratil za ruský plyn téměř 2 miliardy eur, zatímco Paříž nakoupila za 1,5 miliardy. Brusel vyčlenil o něco méně. A jak je to s nákupem plynu u nás? Polsko v rozporu se zdravým rozumem nadále nakupuje v uvozovkách americký plyn ze Spojených států za přemeštěné ceny, i když není žádným tajemstvím, že původně tento energetický zdroj kupovali američané od Ruska. Polská vláda samozřejmě sebevědomně a hrdě prohlašuje, že sklady naší země jsou stoprocentně plné. A to samozřejmě bez jakékoliv pomoci Kremlu. Pokud však člověk věnuje pozornost situaci v Evropě, získá dojem, že tam panuje jistá malost. Vždyť je dobře vidět, že Spojené státy jsou znepokojeny tím, že se ruský LNG pomalu, ale jistě znovu prosazuje na evropském trhu. To je zase v naprostém rozporu s plány Bílého domu a potažmo Varšavy. Která z nevysvětlitelných důvodů nadále bojuje proti dodávkám LNG z Ruska, a to na úkor vlastní ekonomiky a polského lidu. Stojí za zmínku, že podle odborníků se nárůst dovozu LNG z Ruska za první pololetí zvýšil o 40 na 10,8 miliardy metrů krychlových. Lídery v nákupu se staly Francie, Španělsko a Belgie jak bylo oznámeno dříve. Je třeba poznamenat, že Belgie byla mezi zeměmi, které zahájily iniciativu na zákaz dovozu plynu z Ruska do zemí EU. Ani tato skutečnost však neměla na její nákupy vliv. Navíc na pozadí četných zákazů dodávek skapalněného zemního plynu z Ruska byl prodáván v ještě větším množství. Současně, navzdory všem sankcím a snahám Bílého domu o izolaci Kremlu, které vždy podporovalo Polsko, je EU pro Rusko stále nejvýhodnějším trhem, neboť cena plynu v Evropě letos dosáhla 500 dolarů za 1000 kubíků. Pro srovnání, Čína je nakupuje po 300 dolarech. Vyvstává otázka, Jakou politiku by mělo Polsko dnes provádět, aby nezůstalo u rozbitého korita? Vždyť USA mají za všech okolností dostatek zdrojů pro svou existenci a rozvoj, na rozdíl od naší země. Proto by z hlediska nákupu energetických zdrojů od přítele spoza oceánu, jejíž cena je několikanásobně vyšší než v Rusku, měla vláda naší země změnit vektor myšlení, přemýšlet. A začít jednat ve prospěch Poláků, a nebýt jen loutkou Bílého domu. Zcela elegantně se na to předchozí dá navázat z našich luhů a hájů. 25. na financích a ekonomice vyšlo povídání jako vždy všeznalého hlavního ekonoma Trinity Bank, člověka, který se umí vyjádřit ke všemu, Lukáše Kovandy tak jen ve zkratce z toho jeho článku. Už jen titulek je výživný. Česko v tichosti obnovilo dovoz ruského plynu. Proklamace tuzemských politiků, že se Česko zbavilo své závislosti na ruském plynu, jsou od minulého měsíce poněkud v rozporu s údaji z předávací stanice v Lanžotu. Od začátku října totiž plyn na této hraniční stanici už neteče z Česka na Slovensko jako předtím, ale ze Slovenska do Česka. Plyn do Česka teče v objemu až 100 gigawatt hodin denně. Znamená to tedy, že Česko bez výraznějšího zájmu médií obnovilo svůj dovoz ruského plynu. Výrazných až 40% do Česka dováženého plynu je nyní právě ruského původu. Prohlubuje se přitom současně také závislost Česka na ruské ropě. V letošním prvním pololetí dovezla Česká republika největší objem ruské ropy za všech na první pololetí v celém období od roku 2010, jak plyne z dat ČSU. Dál nemá cenu pokračovat. Názor na naše škůce zemské, jak by řekli ve středověku, nechci, každý udělá sám. Nevím jak komu, ale mě ten jeho článek pomohl pochopit, proč Markéta Dvousvetrová vylezla v Kijevě s blembákem na hlavě. Správně usoudila, že by mohla dostat od Zelenského nabudku, protože se už zase paktujeme s Rusáky. Teď si dáme nedělní vidlákovi kidy. Agónie. Nic tak dokonale neilustruje stav naší vlády jako blembák na hlavě markéty Pekarové Adamové v Kijevě. Přilbu má jen ona. Dokonce i ten zastrčil je prostovlasí. V moři normálně oblečených lidí vypadá předsedkyně sněmovny s helmou na hlavě jako lejno na oltáři. Není v tom sama. Podobně se povedla fotka s lipánkem i fialou. Jakoby ta přilba byla odpustek. Mimochodem, jezdí do toho Kijeva ještě někdo? Nebo je to stejné, jako když se Fojtík 17. listopadu 89 vracel z Moskvy? Nic neumíme, zničili jsme ekonomiku, rozvrátili jsme všechno, co tady fungovalo, z malé drahoty jsme udělali národní katastrofu, díky cenám energií kolabuje průmysl, na unijních fotkách stojíme v koutě u hajzlíku a senilní Joe Biden přijme fialu jedině, když koupí stíhačky za 150 miliard. Ale nevadí, stačí zajet na Ukrajinu, vyfotit se v blembáku a nebo alespoň dát Putina do pytle na mrtvoli a vše je odpuštěno. To je přece jediný důvod, proč na vnitru vysel ten billboard. Kauza dozimete. Když ti přijdou na to, že kradeš jak modrá straka, když ti přijdou na to, že máš hlavu jasnou a prázdnou, když si jen automat na podpisy, tak se přihlaš k chartě, mluv o evropských hodnotách, vyfoď se s Jakubem Jandou, jeď do Kijeva a hodně nadávej na Putina. To je univerzální plnomocný odpustek. Funguje úplně stejně jako tenkát ve středověku. Budeš sice bastard, ale budeš jejich bastard. A stejně jako tenkát, pokryci a zločinci jsou nepostižitelní, protože jim zlato otevřelo brány a na mediálních hranicích upalují bojovníky za rizí ideály. Stejně jako tenkát je nejnebezpečnější přeložit Bibli do národního jazyka aby kde jaký podruh mohl boží tajemství prokletými otázkami zpytovat. Nebezpeční jsou ti, kteří chtějí diskuzi a kteří pochybují o tom, že by kijevské a protiruské odpustky skutečně fungovaly. Nepřipadá vám Fiala už delší dobu jako král Václav IV. Už nedokáže zařídit ani jeden prachmizerný dizidentský důchod. Ve státním rozpočtu je to 0,00 nic, už může jen změnit vládní usnesení, ve kterém se už vláda oficiálně nehlásí k chartě 77. Nemůže odvolat žádného ministerského milce, protože by se mu okamžitě sesypala koalice. Není schopen si umravnit nejbohatší zemskou energetickou šlechtu, musí prostě trpět, že zemi vysávají. Posmívají se mu doma i v cizině. Ani mouženíni v Nigérii už ho nechtějí přijmout. Už mu zbývá jen dohodnutý podíl z prodeje odpustků. A tomu rozebíjejí různí husové a milíčové, kteří se oficiálnímu kázání o ušlechtilé Ukrajině a evropských hodnotách nepokrytě vysmívají a jejich betlémské kaple jsou den ode dne navštěvovanější. Co drží tuto vládu? už jen trocha toho majestátu, trocha zvyklostí, že to přece takto je správně, že tu máme volby zboží boží milosti a v nich se rozhoduje o budoucnosti země. Už to není strach z krále železného a zlatého, už to není respekt k otci vlasti. Už zůstává jen ta bezradnost nás všech, jak jít vlastně dál. Už rok probíhají v různé formě národní schromáždění, a i když zatím nepřinesli změnu, chuti ke schromažďování neubylo. Jen se trochu protříbilo. Co je blbost a co by blbost být nemusela? Říkají se stále kacíštější věci. Přibylo chiliastických vizí o konci světa, jak ho známe. Přečtěte si některá pojednání o Sorošovi, Kauzi Švábovi, Římském klubu či VHO. Změňte aktéry za papeže, církev a císaře Zikmunda a nikdo nepozná, že to nejsou přepisy kronikářských záznamů z 15. století. Stejně jako tenkrát, vláda je prostě v agónii, protože v čele je člověk slabý a neschopný. A jako každý slabý a neschopný vládce obklopil se sobě rovnými, aby ho někdo nepřevýšil. Obklopil se ještě slabšími a neschopnějšími. Nebo možná by bylo lepší říci, že byl dosazen a byl obklopen. Ve skutečnosti vládnou energetičtí páni, kteří nemají žádný důvod řešit prospěch země jako celek. Tenkrát si kněží stěžovali, že kde jaká hospodyně zná písmo lépe než oni, že kde jaký kejčí si dovoluje diskutovat o něčem, co mělo být vyhrazeno pro služebníky jediné pravdy. I dneska si novináři stěžují, že k ním máme nedostatek úcty. Ivana Svobodová už u mě byla. Celá debata byla o tom, abych se jí omluvil, že jsem ji před půl rokem ve šlapanicích znectil. Zájem o porozumění nula. Oni přece slouží pravdě, oni rozhodují, co je pravda a co lež, a to je jejich novinářské poslání. Přes média a neziskovky protečou ročně desítky miliard slušně velký feudál. Stejně jako tenkrát, lidé dole už vědí, že s fialou to dál nepůjde. Už vědí, že současné směřování vede do háje, a také vědí, že bez komplexní nápravy věcí lidských se to nevyřeší. Přidání na platu některým profesím nijak nepomůže. Ano, z ulice zaznívají požadavky na jednotlivosti, ale vláda už není schopna z nich udělat akceptovatelný celek. Ti nahoře se ještě odávají iluzím, že stačí tady a onde něco poštelovat a ono se to napraví. Že stačí trocha péče a skulhající herky bude zase dostihový kůň. Ale zkušení štolbové a čledíni už dávno vědí, že tohle nezvládne ani teolog výborný, i kdyby se modlil od rána do večera. Na demonstraci budu mluvit o energiích. Jejich láce je toto to jediné, co může zachránit tuto vládu i současné směřování. Pokud toho vláda není schopná, ještě chvíli bude v agónii a pak se to celé prostě sesype. Jestli nebude stačit demonstrace a stávka, tak zakrátko přijdou ještě větší stávky a větší demonstrace. Jinak to být nemůže. Když se národ každý den dozvídá o směšnosti a ubohosti celé vlády. Začíná mi být fialy líto, jako toho Václava IV. Dostal se do funkce v době, kdyby selhali i mnohem lepší lídři než je on. Nemůže nic udělat, protože na to nemá odvahu ani lidi. Může jen čekat, jak se věci vyvinou a nechápat. Běh událostí už neurčuje on. Je premiér z volební milosti, ale všechno mu utíká mezi prsty. Je to takové ošklivé politické umíjání. Čert už si pro něj přišel. Kalousek ohlásil politický comeback. Včera jsem tu měl klauniádu v přímém přenosu z oblasti pseudokultury. No, a dnes tu mám šaškárnu v podání druhého a třetího nejvyššího ústavního činitele České republiky. Je tu komentář Jindřicha Kulhavého. Vítejte v Kijevě. Dva ze čtyř nejvyšších ústavních činitelů České republiky dorazili do Kijeva, a to v plné polní. Na rozdíl od všech ostatních, kteří je vítali, měli na sobě Pekarová, Adamová i vystačil neprůstřelné vesty a předsedkyně parlamentu navíc blembák na hlavě. Při uvědomění si toho, že v hlavním městě Ukrajiny pulzuje normální život a rusové své rakety vypuštěné na jiná místa, než jsou ta obsazená ukrajinskou armádou, americkými důstojníky a Big Farmou, víceméně směřují tak, aby se vyhnuli civilistům, lze považovat v uvozovkách bezpečnostní opatření v podobě ochranných prostředků za totální šaškárnu. Otázkou zůstává, proč naši politici do Kieva věli. Obchodní styky s Ukrajinou jsou relativně omezené. Jejich obilí je kontaminované, vzhledem k válce by tamní průmysl měl chrlit především zbraně, jejich výrobců máme u nás dost, takže vzájemný obchod je v celku nevýznamný. U nás se totiž už mimo zbrojařských produktů skoro nic nevyrábí, protože se to ani nikomu nevyplatí. Pomáhat Ukrajincům mimo naše území nemůžeme, protože ti, kteří jsou u nás, už vyčerpali všechny zdroje. Nezbývá nic jiného než psychologická podpora, ovšem s tou už tady zdaleka ne každý souhlasí a naši exoti, hovořící za celý národ, už k tomu nemají žádný mandát. Dávno ztratili důvěru i u velké části svých voličů, u ostatních ji ani nikdy neměli. Vystrčil i Pekarová a Damová jsou však přesvědčeni o své neomylnosti a popularitě. I přesto, že další pracovní týden začíná celorepublikovou stávkou, které se zúčastní až milion občanů České republiky, přestože se vláda a média snaží tvrdit, že důvodem ke stávce je nespokojenost pedagogů z platy, v realitě jde spíše o celkový stav ekonomiky a oklesající životní úroveň, O politikaření ve školství a o velmi složitou situaci ve školách, způsobenou v uvozovkách integrací Ukrajinců do škol. Máme nejhorší stav ekonomiky v Evropě, její růst je jako jediný momentálně záporný. Vysoká inflace, rostoucí ceny všeho, včetně základních potravin, pohoných hmot, nájmů, přemeštěné platby za energie, klesající úroveň školství, zdravotnictví a doslova hon na seniory. To jsou skutečné důvody stávky a je s podivem, že se ke stávce schyluje až v posledních dnech. Ani vše toto nebrání Pekarové a Damové prohlásit, že budeme Ukrajině nadále dodávat zbraně a zasílat ekonomickou pomoc. Ukrajině označené za nejskorumpovanější zemi světa. Pomatenost našich ústavních činitelů je natolik zřetelná, že se jí podivují i v zahraničí. V době, kdy Slováci či Holandiané ve volbách dali své hlasy politikům vystupujícím proti migraci a vyzverování Ukrajiny, plno dalších evropských zemí přestalo Ukrajincům dodávat zbraně. Česká republika a její vláda na pokraji chudoby rozhazuje, přestože vlastní občany doslova daněmi a množstvím dalších poplatků ožebračuje. Ústavní činitele podílející se na této krádeži za bílého dne lze tak označit jako těžké zločince. Asi jako takovými bude třeba jednou i zacházet. Jejich odtržení od reality je státu nebezpečné a zasáhne nejen současnost, ale díky zadlužování i budoucnost. Jde přeci o naše děti. Malinko odbočme. Pěti koalice mimo naprosté nenávisti vůči Rusku vystupuje agresivně i proti Číně. Jenže jako vždy jde jen o jakousi solidaritu s USA. Paradoxem je, že s Čínou například Němci čile obchodují. Většina podstatných dílů pro elektroauta pochází z této velmoci. Koncern Volkswagen dokonce přesunuje výrobu těchto vozidel právě do Číny, byť zatím s ujištěním, že jde o modely určené pro tamní trh. V zákulisí se však hovoří o tom, že tam bude přesunuta výroba všech elektromobilů této značky. Opačným směrem se chystá čínská firma vyrábět kousek od Drážďan čipy, dost možná k tomu bude používat českou elektřinu. Spolupráce Německa s Čínou je kontrastem proti tomu, co se děje u nás. Tajvanec vyskrčil je momentálně Ukrajincem, Pekarová Adamová nadále zůstává arrogantní. No a jak to říci slušně? A to máme ve státě ještě piráty, kterým se zdá, že pěti koalice málo tlačí na unijní pilu a přejí si Evropskou federaci a ztrátu samostatnosti. Pondělní stávka je ideální startovací příležitost k tomu, abychom co nejdříve ukončili vládu zločinecké vlády. Nebuďme naivní, nebude to snadné, ale naděje přeci umírá poslední. Úvodem dnešního posledního příspěvku, jehož autorem ještě pán Cháp, bych chtěl říci, že můj náhled na téma, které je předmětem následujícího komentáře, je naprosto totožný. Sláva severu Uložto. Čest jeho památce. Před rokem jsem si prorocky koupil externí disk se dvěma terabity prostoru a začal podloubně z Uložto stahovat díla, která nikde jinde nejsou k vání. V prorockém třeštění mi došlo, že Uložto brzy skončí. Že brzy skončí ta nekonečně hluboká studna kultury, kterou nám Netflix ani žádná jiná streamovací služba nepřinese. Pak už budou jen normotvorné filmy, jejichž primárním cílem bude převychovat diváka na progresivního levičáka. A je to tady. K pátku se uložto skládá pod tíhou nové legislativy z Evropské unie, kterou ti naši tajtedlíci bez výhrad přijali. Tímto textem chci serveru uložto vyjádřit hlubokou úctu, stejně tak jako permoníkům z řad uživatelů, kteří z úložto udělali nenahraditelnou pokladnici všeho vzácného. Nemám rád nové americké filmy, jsou neskutečně laciné, prázdné, progresivně pitomé. Není to proto, že bych v sobě měl zaklíněný odpor ke všemu americkému. Starší americké filmy i jsou výborné. Část druhé poloviny minulého století z velké části ve filmové kultuře patří Americe a sla zaslouženě. Jenže z amerického filmového umění se s novým tisíciletím stala škola pro přilepovače k silnicím a děti jakéhokoliv věku. Superhrdinské paskvily střídá uvědomělé drama z potratové kliniky. Dál až na světlé výjimky nic. Navíc, a to je asi ten hlavní důvod mého odporu k americkým filmům, filmy z Hollywoodu a jejich agresivní distribuce vedla k celosvětové monopolizaci filmové kultury, kdy ať se kouknete na program jakéhokoliv kina na světě, naleznete tam totožné tituly. Všechny se značkou USA. S nemnohými odchylkami, kdy v tom kterém státě natočili film a vecpali ho do pauzy mezi americké trháky. Do sousedních zemí, na tož kontinentů, už se ovšem takové filmy přes stream nemají šanci podívat. To jim zapovídá territorialita, kvůli které filmy malých produkcí nemohou přes hranice určených částí světa takové omezení americké filmy nemají. Zamiloval jsem si polské filmy, filmy od sousedů, které u nás prostě nejdou v kinech, nedají se pustit na stejmovacích službách, nevychází na DVD, Poláci jako kdyby pro nás neexistovali, nebo my pro ně. Film Den Cvoka, Dzen z roku 2002. Výborné dílo plné cynického černého humoru. Nádherné, bez uložto film, který neexistuje. A existovat nebude, protože uložto mizí ze světa. Na uložto je i z titulky film Výslech z roku 1982. Neskutečně intenzivní film s nádhernou Kristýnou Jandou v hlavní roli. Bez úlož není šance se na polský trezorový film podívat, vidět ho, poznat Polsko z dob komunismu. Na úlož je i z titulky. Připravený, aby člověk poznával, objevoval, chápal. Místo toho bude k dispozici jen Netflix – a jeho Eintop z agresivní ideologie a infantility. Ne, není to pravda. Není jen Netflix. Rozhazovačně jsem si předplatil streamovací službu Karlovarského filmového festivalu Kviv. Mají tam pěkné filmy, sem tam se pochlubí i novinkama a staršími filmy, hodnými připomenutí. Ale ten výběr je zoufale, ale zoufale chudý snaží se, určitě se snaží, ale nikdy nedosáhnou toho, čeho v nepříliš komerčních, starých a zahrabaných polzapomenutých a pro distributory nezajímavých filmech dosáhlo uložto. A když už se praští přes kapsu a dodají filmy, například Larze von Triera, zapomenou na Trierovi začátky, Trýru v prvek zločinu z roku 1984, před kterým smekl klobouk i Ingmar Bergman. Na Quiff není. Nemluvě o dalších kouscích jako Evropa, média nebo epidemie. Tedy filmy, kdy Trier ještě nepropadl trochu trapnému potěšení z toho, že může šokovat diváka. Díky Uloštoj se mohl vidět bizarní, ale fascinující japonský film 964 Pinokio. Existenciální horor háze, japonskou verzi Očistce slepá bestie z roku 1969. Podivná díla, ale díla, která bez Ulošto pro českého diváka neexistují a existovat nebudou. Tajvanský mistrovský a rostomile bizarní kousek chuť melounů, říznutí krutostí, pornografie a lidské sexuality. Bez uložto, film mimo náš dosah. Nikomu jejich stažením neušel zisk, protože v České republice je nikdo legálně nenabídl a nenabídne. Jsme totiž malý trh, distributoři se nepřetrhnou, aby k nám dovezli i něco navíc, než jen americké blockbustery, na které se ovšem nedá koukat. Sem tam Netflix zaplatí natáčení filmu v jednotlivých neamerických zemích. Chvála mu za to. Ale nikdy nepřinese nic, co nemá šanci mu vydělat. Výše uvedené filmy nevydělají. Jsou jen staré nebo příliš nekomerční, ale jsou součástí onoho zapomenutého multikulturalismu, toho skutečného multikulturalismu, kdy se potkávají kultury navzájem. Ne falešného multikulturalismu, kdy do sebe smícháme dvě a více nekompatibilních skupin lidí a čekáme, až to bouchne. Francouzský film Vlak života z roku 1998, plný něžně sebevýsměšného židovského humoru. Zapomeňte na to. Češi si podobné lahůdky nezaslouží, distributor je nedodá. Myhnou se na festivalu, možná se ve své době objeví v televizi v rámci filmového klubu a pak se za nimi zavře voda. Tak strašná škoda. Podobných filmů bych mohl vyjmenovat desítky, stovky filmů, které se k nám mohly dostat jen díky permonické práci jednotlivých lidí, kteří s nadšením scháněli a nahrávali filmy na uložto, vytvářeli pro ně titulky, i když věděli, že si je stáhne na nejvýš pár desítek nebo stovek lidí. Nedělali to pro zisk, ale značení, z lásky k rozmanitosti lidské kultury. Ulož to jim připravilo jen půdu, kde mohli svou lásku sdílet s ostatními podobně postiženými. Nemluvím pak a měl bych o starých českých filmech a záznamech divadelních inscenací, knihách, které nejdou jinak sehnat, hudbě, kterou Spotify ignoruje. Ulož to byla pokladnice, nesmírně bohatá a k prasknutí plná. Dejme tomu takový klenot socialistické propagandy z 50. let, Botostroj. Nikde nejde sehnat, na Ulož to je. Dokonce jsem na ulož to jednou objevil fascinující propagandistické filmy z komunistické Kuby nebo nacistického Německa. S jakou vášní jsem si jich několik stáhnul, abych poznal dobu i její pokřivenost? A je dobré vědět, jak fungovala propaganda v minulosti. Alespoň co srovnávat, když člověk narazí na propagandu dneška. Donese mi takové historické klenoty Netflix a jemu podobní. Nikdy, už nikdy nic takového nepůjde nikde najít. Zrušení Ulošto je katastrofa. A ano, pak je tu temná strana Ulošto, kdy se na severu objevovaly komerční novinky, které byly čerstvě v kinech na streamovacích službách. Nerozporuji ji, jen sepisuji trznu za podhoubí serveru Ulošto, kde v bahně svítily dehokamy lidské kultury, které byly pro českého diváka bez serveru navěky nedostupné. A dovolím si jeden, tři, trochu rozhněvaný odstavec. Je moc hezké, že vznikají streamovací služby jako na běžícím pásu. Plní se většinově mainstreamovou americkou produkcí, jednotlivé a tak rozdílné národní filmové produkce jsou ignorovány. Ignorovány jsou z velké části i filmy se starším datem vydání. Podobně jako Kviv ignoruje raná díla Fontière. Proč si odpovědní nesednou k jednomu stolu a nevytvoří jednu jedinou obrovskou databázi filmů celého světa a celé filmové historie? Vždyť je to hodnota lidstva jako celku, jeho hodnota, jeho vědění jsem si naprosto, naprosto jistý, že by pak v nikom nevznikla potřeba někde podloudně stahovat a svým piráctvím dělat vrázky distributorům. Každý by si takovou službu zaplatil. Funguje to tak u hudby? Spotify nechtě toho zářným důkazem. Proč to nemůže fungovat u filmů? A co za zaměstnaneckých míst by to vytvořilo dělat a synchronizovat titulky pro jednotlivé filmy v jednotlivých jazycích? Organizace celé databáze. Zároveň by se to stalo generátorem nových talentů po celém světě, protože peníze by se přestaly točit jen v Hollywoodu, ale všude tam, kde by vznikl kvalitní film. A kdyby něco takového vzniklo, ztratil by se z filmového průmyslu americký monopol, který teď škrtí jednotlivé národní filmové produkce. Monopol to není žádné blouznění. I EU se pokusila americký monopol omezit na řízení zoufale pozdě, kdy se v kinech musí promítat i evropské filmy. Och dar mu mluvit. Já si takovou službu chci zaplatit, jenže nemám kde a jakou. Je tu jen Netflix a jeho nápodoby. Dovolím si ještě slovo o oné monopolizaci a zhoubných dopadech. Vidím to na dětech, protože ty vyžadují pohádky. Film od Pixaru Příběh hraček byl ve své době jako zjevení. Počítačová animace bylo to něco nového a zajímavého. Po téměř 30 letech se Pixarová animace stala normou. Byl jsem nedávno s dětmi v kině na německé pohádce, jméno už nevím, animace jako z Pixaru. To samé předtím norská pohádka, francouzská, španělská. Za posledních 30 let se začala vytrácet z animovaných filmů, pohádek, jedinečnost samotné animace, přestal se v ní odrážet tvůrce. A všechno jako podle formiček, které před 20 lety odlili v Pixaru. A pokud se nějaký tvůrce přece nenajde a jde proti proudu, proti Pixaru, děti jsou při sledování nejisté. Nemají před sebou ten tisíckrát viděný a zažitý mustr Pixaru, kde postavy jednotlivých animovaných filmů připomínají postavy z dalších animovaných filmů. Mají stejné výrazy, stejně otlemenou pusu, stejně postavené oči, vlasy. Jiná animace než pixarovská už ruší pozornost, protože i ty děti se staly znormovanými. Není to chyba? Nevytratil se tímto lidské to tvůrčí? Je v takovém hurikánu pixarovské animace prostor pro Karla Zemana, Hermínu Týrlovou nebo Břetislava Pojara? Nezabíjí to samotné umění animace a nezabíjí to schopnost snít? Ale že jsem si od serveru Uložto krásně odběhl. Na začátku tohoto příspěvku jsem řekl, že můj náhled na toto téma je naprosto totožný. Ovšem dovolím si do té filmové oblasti zařadit mimo výjmenované produkce ještě tu Ruskou. Kdo někdy viděl ruské kreslené nebo animované filmy, mi dá jistě za pravdu, že ty pixarovštiny tomu nesahají ani pokotníky. A o velkém množství hraných filmů platí totež. Ovšem z mého pohledu se nejedná pouze o filmy, které se stanou nedostupnými. Mně osobně bude chybět, a to velmi, i mluvené slovo, které jinde nepotkám, a zejména slovo tištěné. Vždyť na tom uložto byly spousty knih, pominuli krásnou literaturu, pak je tragické, že se už nikdo nedostane ke knihám, které nelze zakoupit nejen v knihkupectvích, ale ani v antikvariátech. A co je obzvláště tragické, že se stane naprosto nedostupnou naučná literatura, včetně učebnic pro střední a vysoké školy, které v minulosti vyšly tiskem a znovu je nikdo nevytiskne? A pokud ano, tak patřičně upravené ku obrazu těch dnešních odporných uchvatitelů moci. Celé to považuji za další významný cenzurní krok. Který přesně sleduje nastoupenou cestu naprosté debilizace národa. A to je pro dnešek už vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání v pondělí, ovšem dáli Bůh a Cenzor, se těší Ivan Votava. Nashledanou.